Kdo má v rychnovských technických službách ruce a nohy, tak se v posledních dnech věnuje úklidu sněhu. První stroje vyjíždějí každý den už o 3:30 ráno tak, aby byly uklizená nejfrekventovanější místa ve městě dřív, než začnou lidé chodit do práce. Rychnov je rozdělen na několik pásem podle důležitosti a významu. Začíná se vlastně středem města a pak takové ty důležité trasy, jako je třeba chodník k nemocnici a podobně. A pak zajíždíme postupně dál a dál od centra města, až se vlastně mělo by se dostat až na uličky do Habrové, Dlouhá Ves a podobně. Traktory, pluhy, zametací kartáče a když je potřeba, tak i lopaty a hrabla. Od začátku tohoto týdne jsou chlapi v práci i 16 hodin denně. V současné chvíli máme 9 strojů v terénu a těch lidí podle toho, jak je potřeba jezdit odpady, je 9 až 13. Jsou to kilometry chodníků, nejen v Rychnově, ale i v přilehlých městských částech. Vím jenom, že každý stroj, který vyjede, tak v tom jednom kolečku dělá 35 až 50 kilometrů. A ty chlapi to většinou objedou dvakrát ten den. Zatím nejhorším dnem byl čtvrtek. Padalo tolik sněhu, že technické služby neměly ani šanci všechno stihnout. Navíc v zimní údržbě víc než kdekoliv jinde platí, že se prostě nezavděčíte všem. Jako některé ty příspěvky jsou celkem úsměvné. Měli jsme například jeden, kdy si stěžoval jeden z cyklistů, že se mu v současných podmínkách špatně jezdí na kole, že si musí dávat velký pozor, aby nespadl. Sněží sice jen pár dní v roce, i přesto si právě teď tihle chlapi pořádně máknou.